města, nakladači na svá místa. Jenom připomenu, že jsme účastníky 24. mistrovství Čech benchpressu mužů a žen, které pořádá JSF Klatovy pod záštitou starosty města Klatovy pana Rudolfa Salvetra. Nyní uvidíme druhou skupinu, což jsou kategorie mužů 74, 83, 93 a 105 kg. Po této skupině bude další 10-minutová přestávka. Takže na činku ložíme 140 kg, stojany 8-5 pro Michala Michalíčka, TJ Sparta Korov. Připraví se Rosenkranz, Gruber, Podzime, Koželů, Biháry. Stojany 8-5. Činka je připravena. První pokus druhé skupiny Michal Michalíček 140 kg. A opět se nám představuje zkušený závodník, dvojnásobný mistr Čech benchpressu i trojboji a v klasickém trojboji, dvojnásobný mistr České republiky v klasickém trojboji a držitel českého rekordu této disciplíny v klasickém trojboji. Potlesk, protože platník 140 kg na první pokus pro Michala Michalíčka. 142,5, stojany 8,6, si nechává naložit Lukáš Rosenkranz, SK ST Litvínov. Činka je připravena, 142,5 kg, první pokus, Lukáš Rosenkranz, SK Litvínov. Další medailista z mistrovství Čech benchpressu i v trojboji. Lukáš Rosenkranz je medailista z mistrovství České republiky a účastník extraligy družstev. Platník 142,5 kg pro Lukáše Rosenkranze z Litvínova. 150 kg, stojany 11,7. 150 kg, stojany 11,7 si nechává naložit na svůj první pokus Ivan Gruber, Sokol Klatovy. Takže představí se nám domácí závodník. 150 kg. Činka je připravena, 150 kg, první pokus, Sokol Klatovy, první závody tohoto sportovce, domácího závodníka, Ivana Gruba. Připraví se Podzime, Koželů, Bináry. Platný, kotlet si zaslouží, platný, tam budou dostané taky, váha zůstává, stojany 11,7, na svůj první pokus se připraví Richard Podzime, kde je autobrzdy a blunet na kysou. Činka je připravena, 150 kg, první pokus, Richard Podzime, blunet na kysou. Richard Podzimek je pravidelným účastníkem mistrovství Čech a mistrovství České republiky v benchpressu i v klasickém trojboji. Platný 150 kg na první pokus pro Richarda Podzimka. 152,5, stojany 12,6. Si necháme na svůj první pokus naložit Lukáš Koželů, TJ Sokol, Praha Rešovice. Připraví se Biháry, Moravec, Kopal, Paul a Doležal.
Stojany 12-6. Činka je připravena. 152,5 kg první pokus. Lukáš Kožilu, to je Sokol Praha Vršovice. Lukáš Kožilu se účastňuje soutěží bench pressu, jak klasické rozvoji, tak dnešní technologie. Platný, pokles na kouří, platný 152 kg. 155 kg. Stojany 10-6. 155. Stojany 10-6 si nechává naložit na svůj první pokus Martin Bihári, to je Sokolovej Brnice. Po něm půjde Moravec, Kopal, Pankov, Doležal, Konocný. Martin Bihári je osminásobný mistr Čech. Je to medailista z mistrovství České republiky. Soutěží mezi zdravými závodníky i z Rakově, postižený závodník. Takže činka je připravena, 155 kg, první pokus, Martin Bihári. Martin Bihári je absolutním mistrem Evropy z rakově postižených sportovců. To šestinásobný mistr světa v kategorii z rakově postižených sportovců, benchpressu. A je držitelem světového rekordu zákonů postižených sportovců této disciplíny. Ano, pojďme si zasloužit jedných platných 155 kg pro Martina Bihárka. 180, Stojany 10-7 si nechává naložit Jan Moravec, T.J. Sokol Nymburk. Po něm půjde Kopal, Paulor, Doležal, Konocný, Pavlovec. 180 kg, první pokus, Jan Moravec, Sokol Nymburk. Deset sedm. Čejka je připravena. 180 kg, Jan Moravec, který je Sokolní bohu. Medailista z mistrovství Čech, jak ve kresu, tak v stylovém trojboji v kategorii Rýlova. Dvojnásobný vícemistr České republiky v stylovém trojboji v kategorii juniorů. Účastník mistrovství Evropy v kategorii juniorů. To je vizitka tohoto závodníka Jana Moravce. Tak bohužel zatím je platný 180 kg pro Honzu Moravce, 185 kg, Stojany 9-6 si nechává naložit Radim Kopal, SK STL Víno. Po něm půjde Pauker, Doležal, Konocný, Pavlovec. Činka je připravena, 185 kg, první pokus, Radim Kopal, SK ST Litvín. Radim Kopal je medailista z mistrovství Čech, z mistrovství České republiky, jak benchpressu, tak silové trojboji. To je vizitka dalšího zkušeného závodníka medailisty z vrcholových soutěží, jak benchpressu, tak silové trojboji. Radim Kopal Litvínov. Připraví se Poufet Doležal. A potom si zaslouží 3-0 platný 185 kg. 190,
Stojany 8-6 si nechává naložit Miloslav Paukem, Powerdeck Pink na konec. Po něm půjde Doležal, Podocný, Pavlovec, Rozenkrác, Podzimek a Koželu. Miloslav Paukem je 6-násobný mistr Čech, držitel českého rekordu. Kategorii Masters, takže to je vždycká tohoto závodníka. Činka je připravena, 190 kg, první pokus, Miloslav Paukel, povedl Pinkator. Více mistr Evropy a několikanásobný medailista z mistrovství Evropy i z mistrovství světa. To je vizitka tohoto závodníka. Bohužel neplatný 190, to je slova Paukerta. 195 kg naložíme pro Jiřího Doležala, Sokol Klatovy Stojany 8-6, Stojany 8-6. A představí se na další domácí závodní mistr Čech, více mistr České republiky, účastník mistrovství republiky v silovém trojboji, tak to je vizitka tohoto dalšího domácího závodníka z Jiřího Doležala ze Sokola Klatovy. Stojany 8-6, činka je připravena. 195 kg, Jiří Doležal. Připraví se Ponoční, Pavlovec, Rozenkrác. Tak bohužel zlatý, 195 kg. 195 zůstává, Stojany 10-7. Pro Zdenka Ponocného z Fitnessy z Krabílina připraví se Pavlovec a druhé pokusy. Rozumkrát, Podzimek, Koželu, Kruger a Michalíček. Stojany 10-7. Činka je připravena. 195 kg, Zdeněk Ponocný, Fitness z Krabílina. A opět se nám představuje několikanásobný mistr Čech, bench pressu i v trojboji, i v klasické trojboji. Kategorii Masters, několikanásobný medailista z mistrovství České republiky, Zdeněk Ponocný. Tak bohužel, také neplatných 195 na první pokus. 200, rovných 200 kg, Stojany 8-6 si nechává naložit na svůj první pokus Antonín Pavlovec, Kolbert klub SSK Vítkovice. Připraví se Rozenkrác, Podzimek, Koželů, Gruber, Michalíček. 8-6. Činka je připravena, 200 kg, Antonín Pavlovec, Kolbert, klub SSK Vítkovice. Antonín Pavlovec je medailista z mistrovství Moravy, benchpressu a medailista z mistrovství České republiky, klasickém silovém trojboji. To je vizitka tohoto závodníka z Vítkovic, Antonína Pavlovce. Po něm půjde
druhé pokusy odebírá Rozenkrantz, Podzimek, Koželuch, Hůvr, Vitalíček. Potles si zaslouží platný ve 200 kg pro Antonína Pavlovce. A začínáme druhé pokusy. 147,5, 147,5 kg, stojany 8,6. Si na druhý pokus nechává naložit Lukáš Rozenkrantz SK ST Litvínov. Připraví se Podzimek, Koželuch, Hůvr, Michalíček a Moravec. Lukáš Rozenkrantz je účastníkem extraligy družstev, je to medailista z mistrovství České republiky v silovém trojboji, klasickém silovém trojboji, a je to medailista z mistrovství Čech jak benchpressu, tak v silovém trojboji. Činka je připravena, druhé pokusy, 147,5 kg, Lukáš Rozenkrantz SK ST Litvínov. Připraví se Podzimek, Koželuch, Hůvr. Ano, potle si zaslouží platník 147,5 na druhý pokus pro Lukáše Rozenkrantz. 155, stojaný 11,7. Druhý pokus si dává naložit Richard Podzimek, který je autobrzdy Jablonec nad Nisou. Po něm půjde Koželuch, Hůvr, Michalíček, Moravec, Tihály a Pauker. Richard Podzimek je pravidelným účastníkem mistrovství Čech i mistrovství České republiky v klasickém silovém trojboji. Činka je připravena. 155 kg, druhý pokus. Richard Podzimek, který je autobrzdy Jablonec nad Nisou. Ano, a poté si jak já složí 2:1 platník 155 kg pro Richarda Podzimka. 157,5 kg si nechává naložit na svůj druhý pokus Lukáš Koželuch, to je Sokol Praha Vršovice. Stojany 12,6. Za 57,5 kg druhý pokus Lukáš Koželuch. Činka je připravena. Lukáš Koželuch je Sokol Praha Vršovice. Je pravidelným účastníkem soutěží benchpressu i soutěží klasickém silovém trojboji. Ano, poté si zaslouží 2:1 platí 157,5 kg pro Lukáše Koželuch. 160 kg si nechává naložit Ivan Gruber Sokol Matovi, stojany 11,7. 160 kg na druhý pokus pro Ivana Gruber Sokol Matovi, 11,7. Opět se nám představí začínající domácí závodník, je na svých prvních závodech, 160 kg druhý pokus. Činka je připravena.
Tak bohužel, neplatný, zatím 160 kg, 170 na druhý pokus si nechává naložit Michal Michalíček, to je Spartak Chodov. Po něm půjde Moravec, Vyháry, Pauker, Doležal, Kopal a Ponocný. 170 kg, Stojany, 8-5. Druhý pokus Michal Michalíček, to je Spartak Chodov. Všimka je připravena. 170 kg druhý pokus Michal Michalíček, který je Spartak Chodov. Je to vícemistr soutěže družstev ve vzpírání. Držitel českého rekordu z benchpressu v klasickém trojboji. Dvojnásobný mistr České republiky. Michal Michalíček. Ano, pojďte si zasloužit platných 170 kg pro Michala Michalíčka. 180, Stojany 10-7 si nechává na svůj druhý pokus naložit Jan Moravec, který je Sokol Vyborg. Připraví se Vyháry, Pauket, Doležal, Opal a Ponocný. Čekne připravené. 180 kg Jan Moravec, té je Sokol Nimbus. Tak po dětky. Moravce z Nymburka. 185 kg, Stojany 10-6, si nechává naložit Martin Vyháry, který je Sokolovy Brnice. Připraví se Pauker, Doležal, Opal a Ponocný. Martin Vyháry je osminásobný mistr Čech. Je to šestinásobný mistr světa zrakově postižených sportovců. Držitel světového rekordu zrakově postižených sportovců. To je vizitka tohoto závodu. Činka je připravena. 185 kg. Martin Vyháry, je Sokol Vejprnice. 12-násobný mistr České republiky z rakově postižených sportovců. Absolutní mistr Evropy bench pressu z rakově postižených sportovců. To je vizitka Martina Vyháryho z Vejprnic. Stojany 8-6, 190 kg, Stojany 8-6, si nechává naložit Miloslav Paulion Povedek Výklatovi. Několikanásobní medailista z mistrovství Evropy a z mistrovství světa. Vícemistr Evropy,
držitel českého rekordu v kategorii Masters. To je vizitka tohoto závodníka Miloslava Paukrta. Činka je připravená. 190 kg Miloslav Paukrt, powerlifting Klatovy. Domácí závodník Jiří Doležal, stojany 8-6. Jiří Doležal je mistrem Čech v benchpressu, je to vícemistr České republiky benchpressu a je pravidelný účastník i soutěží v silovém trojboji. Takže to je vizitka tohoto domácího závodníka Jiřího Doležala v soutěží za Sokol Klatovy. 195 kg. Činka je připravena. Kopal SK Zerlino, po něm půjde Konocný, Pavlovec a třetí pokus si otevře Rozeknát, Gruber, Podzime a Koželů. Činka je připravena, 190 kg, Radim Kopal SK Zerlino. Další zkušený závodník, medailista z mistrovství Čechy, z mistrovství České republiky, jak benchpressu, tak silové trojboji. To je vizitka tohoto závodníka Radima Kopala z Litvínova. Ano, pojďte si zaslouží. Nová pojemné platí pro Radima Kopala 195 kg. Váha zůstává, stojany 10-7. Si nechává na svůj druhý pokus naložit Zdeněk Ponocný, fitness Jiskra Bílina. Po něm půjde Pavlovec a třetí pokusy zahájí Rozekrát, Gruber, Podzimek a Koželů. Činka je připravena, 195 kg, druhý pokus Zdeněk Ponocný, fitness Jiskra Bílina. Představuje se nám další medailista v mistrovství Čech. Jak benchpressu, tak trojboji kategorii Masters. Zdeněk Ponocný. Ano, pojďte si zaslouží platník 195 kg. Pro Zdeňka Ponocného zbývili. 205 kg. Na svůj druhý pokus si nechává naložit Antonín Pavlovec. Kolomet klub SK Vítkovice. Stojany 8-6. Antonín Pavlovec je další z mnoha medailistů z mistrovství Moravy i z mistrovství České republiky, jak benchpressu, tak silové trojboji, tak klasické trojboji. Činka je připravena. 205 kg, druhý pokus, Antonín Pavlovec, Kolbert Krup Vítkovice. Připraví se třetí pokusy, Rozenkrát, Gruber, Podzimek, Koželů, Michalíček.
pro třetí skupinu upozornění, že bude opět 10-minutová přestávka. Zaslouží krásný 205 platných kilogramů pro Antonína Pavlovce. A máme zde třetí pokusy 150 kilogramů Lukáš Rosenkrantz SK SD Lino. Po něm půjde Gruber, Podzimek, Koželů, Michalíček, Moravec a Pauper. Upozornění pro třetí skupinu, že bude 10-minutová přestávka. Já opět připomenu, že jsme účastníky 24. mistrovství Čech benchpressu mužů a žen, které pořádá TJ Sokol Klatovy pod záštitou starosty města Klatovy Rudolfa Salvedra 8-6. Sponzory jsou Fitness Tony, město Klatovy, Sokol Klatovy, fitbodyshop.cz, Intertel. A mediálními partnery jsou Klatovský deník, Týdeník Klatovská a Rock Radio Šumava. Čínka je připravena. Třetí pokusy zahajuje Lukáš Rosenkrantz SK SD Lipino. A představuje se nám další medailista, jak ze soutěží benchpressu, tak silové trojboji. Druhý závodník 160 kg na přední pokus, Ivan Gruber Sokol Klatovy, Stojany 11-7 a 160 kg na přední pokus. Po něm půjde Podzimek, Koželů, Michalíček, Moravec, Pauper a Vináry. Představí se nám domácí závodník Ivan Gruber, který je na svých prvních závodech a pokusí se zvednout 160 kg. Po něm půjde Podzimek, Koželů, Michalíček, Moravec, Pauper a Bihár. Činka je připravena, 160 kg, třetí pokus, Ivan Gruber, Sokol Klatovy. Činka je připravena, 160 kg, třetí pokus, Richard Podzimek, jablone za tisou. Richard Podzimek je pravidelný účastníkem mistrovství Čech a České republiky benchpressu a klasické trojboje, to je vyzvíka tohoto závodu. A tohle si zaslouží dva průjemné platy pro Richarda Podzimka z Jablonce na Zemlce. 160 kg zůstává, Stojany 12-6 si na svůj třetí pokus nechává naložit Lukáš Koželů, ten je Sokol Praha Vršovice.
Po něm půjde Michalíček, Moravec, Pauper, Vyháry, Doležal a Kopal. Upozorňuji třetí skupinou, že bude 10-minutová přestávka. Činka je připravena, 160 kg, třetí pokus, Lukáš Kožulů. Lukáš Kožulů je pravidelným účastníkem soutěží Benchpressu v silovém trojboji. Závodí za ten Sokol Praha Vešovice. Kopne si zaslouží vlatných 160 kg pro Lukáše Kožulů z Vršovic. 180 kg na třetí pokus, Stojany 8-5 si nechává naložit Michal Michalíček, to je Sparta Kodov. Po něm se připraví Moravec, Pauker, Vyháry, Doležal a Kopal. 180 kg na třetí pokus, Michal Michalíček ze Sparta Kodov. Michal je vícemistr České republiky v soutěži družstev ve vzpírání. Je držitelem českého rekordu v benchpressu v klasické trojboji. Dvojnásobný 180 kg, 8-5 stojany. Tedy zbytná kontrola činky a činka je připravená. 180 kg, třetí pokus, Michal Michalíček, který je Sparta Kodov. Dvojnásobný mistr České republiky v klasickém silovém trojboji. Držitel českého rekordu benchpressu v soutěži v silovém trojboji a vícemistr v soutěži družstev ve vzpírání, Michal Michalíček. Bohužel, ale bojoval, zatleskáme, hodně zatleskáme, protože Michalíček bojoval už už máme takový základ. 187,5 kg si na svůj třetí pokus nechává naložit Jan Moravec, který je Sokol Nimbu. Stojany 10,7. Stojany 10,7. Hlavní závodní účastník mistrovství Evropy v kategorii juniorů. Dvojnásobný vícemistr České republiky v silové trojboji v kategorii juniorů a medailista z mistrovství Čech trojboji juniorů. Takže to je vizitka tohoto mladého závodníka Honzy Moravce, soutěžícího za TJ Sokol Nimbur 187,5 kg. Takže jak činka. Činka je připravena, 187,5 kg, Jan Moravec, teď je Sokol Nimbus. Připraví se Vyháry, Doležal, Pauper, Kopal. Takže bohužel to neplatí, ale poté zatleskáme hodně Moravcovi. Tak a nakládáme 190 kg na třetí pokus, Stojany 10,6 pro Martina Binário, který je Sokolový prvnice. Po něm půjde Doležal, Pauker, Kopal, Podosný a Pavlovec. Upozornění pro třetí skupinu Stojany 10,6. Upozorní pro třetí skupinu, že bude 10-minutová přestávka. Takže nakládá se činka pro Martina Bihário z Vejprnic. Činka je připravena. Martin Bihári 190 kg. Šestinásobný mistr světa z rakově postižených sportovců.
absolutní mistr Evropy benchpressu s rakovým postižením sportovců, 12-násobný mistr České republiky a medailista z mistrovství České republiky zdravých sportovců. To je vizitka tohoto českého reprezentanta, zkušeného závodníka Martina Vivario z Vejprnic. Ano, zabojoval. A potles, velký potles, platných 190 kg pro Martina Viario. Opakujeme platný. 197,5 kg, Stojany 8,6. 197,5 kg, Stojany 8,6. Si nechává na rohy Jiří Doležal, domácí závodník Sokol Tatovi. Po něm půjde Pauker, Kopal, Konocný a Pavlov. 10-8-6. Upozornění pro třetí skupinu, že bude 10-minutová přestávka. Domácí závodník Jiří Doležal, 197,5 kg. Činka je připravena. A pozdravíme domácího závodníka Jiřího Doležala, Sokol Tatovi, 197,5 kg. Pravidelný účastník soutěže silové kolobojí, více mistr České republiky a mistr Čech této disciplíny benchpressu Jiří Doležal. Zatleskáme, snažil se, ale vrátí skoro. Váha zůstává, Stojany 8,6 a na třetí pokus nastupuje Miloslav Pauker, Povernitý Klatovi. Další klatovský závodník, po něm půjde Kopal, Polovský Pavlovec. Činka je připravená, 197,5 kg, Miloslav Pauker. Několikanásobný medailista z mistrovství Evropy a z mistrovství světa. Vícemistr Evropy, držitel českého rekordu do všech kategorií Masters, Miloslav Pauker, 197,5 kg. Bože, ale zatleskáme, protože taky bojoval, ale zatleskáme hodně. Tak. 205 kg. Na třetí pokus si nechává naložit Vladim Kopal SK ST Litvínov. Po něm půjde Konocný Pavlovec. Stojany 9,6. Stojany 9,6. A 205 kg Vladim Kopal. Činka je připravená. 205 kg Vladim Kopal SK ST Litvínov. Vladim Kopal je medailista z mistrovství České republiky. Jak benchpressu, tak silového pohybu, že to je vizitka tohoto zkušeného závodníka z Litvínova Vladima Kopala. Po něm půjde Konocný a Pavlovec. Zůstává Stojany 10,7 a na
svůj třetí pokus se připraví Zdeněk Korocný, fitness Jiskra Bílina. O něm půjde Pavlovec a pro třetí skupinu upozornění, že bude 10 minut přestávka. Činka je připravena, 205 kg, třetí pokus, Zdeněk Korocký, fitness Jiskra Bílina. Zdeněk Korocký je několikanásobný medailista z České republiky. Kategorii Masters v silovém trojboji a klasickém trojboji. Tlač, dělej, zaber, je to tam. Tak bohužel, ale zatleskáme Zeňkovi, protože bojová zůstává 205, ale zatleskáme. 210 kg, třetí pokus, Antonín Pavlovec, Kolben Kut SK Vítkovice. Poslední pokus druhé skupiny. Antonín Pavlovec, 200, Stojany 8-6. Antonín Pavlovec je medailista z mistrovství České republiky, jak benchpressu, tak trojboji, klasické trojboji. Že to je vizitka posledního závodníka druhé skupiny Antonína Pavlovce z Vítkovic. Činka je připravena, 210 kg, Antonín Pavlovec, Kolben Klub SK Vítkovice. Přední a poslední skupina.